Sice se nám blíží prázdniny a tím pádem konec školy, ale my si do ní ještě jednou skočíme, tentokrát ve Fazmofobii a tentokrát do opuštěný. Hádám, že ta vaše škola není takhle opuštěná. Dámy a pánové, tady Vital, vítejte u dalšího videa a dneska to máme trochu speciální, protože si zahrajeme od vývojářů připravený týdenní challenge. A jediný, co tam bylo napsaný, je, teď si nejsem jistý, že prostě máme radši zdrhat před tím duchem, takže předpokládám, že bude asi rychlej a hlavně, že bude často útočit. My jsme taky o něco rychlejší, jsme takový nabustěný, ale po čase se vydecháme, no uvidíme, jak to zvládnu. Takže jo, prostě jdeme dovnitř. A je to tady. Dobrý, mezi tím, než ho najdu, nebo než si pro mě přijde, tak se podívám po pojistkách, který vlastně by měly být pod schodama. Ano, jsou tu, výborně. Vlevo chodí, tady někde chodí. Tak je pod náma, on je asi dole. A už. Už. Tak pojď. Chceš být tady. What? A teď jsi nahoře? Nebo kde jsi? Že by to byl obake? Mám pocit, že jsem viděl, že se změnil. Ale nejsem si jistý. Ty vole, to bylo divný. Mám pocit, že to je obake, ale nejsem si jistý. Já mám pocit, že jsem při tamtom útoku na jednu sekundu prostě, nebo na míň, přeměnil v jiný ghost model, ale bohužel. Já mám zase pocit, že změnil ghost model, to bude obake. Já jsem prostě blbě koukal, ono jak to bliká, jak je hovno vidět, ale podle mě je to obake. Tak pojď. Jo, je to obake, teď jsem to viděl. Jo, chlapče. Je to tak. Jak poznat, že je to obake? No prostě při útoku existuje určitá šance, že při tom problikávání se změní v jinýho ducha. A to se nám přesně stalo. Tak jde. Nevím, jestli musím plnit vedlejší úkoly, abych tuto plnil, nebo jak to funguje, to zjistím teď. OK, tam to bylo obake. Co je teď za ducha? Zase nějakej, já nevím, úplně easy, hned vím, co to je za typ ducha. Pojď. Rychlovku, normálně nebudem se tady zdržovat, to je zajímavý challenge, dosa zábavný. Někde ho slyším běhat, ale nevím kde. Jak máte rádi vůbec tuhle mapu? Mě včetně taková jako průměrná, nic extra, nic hroznýho, no jako dá se. Dobrý, nevím kde jsou pojistky, budeme hledat. No, svítíme. To čo je? Ty děcko, skur... To je rychlej kot. Už ho vidím. Okej. Tohle působí docela na hovno, protože já nemám absolutní tušení. Já bych potřeboval líp vidět. Jo, víme, že to není džin. Protože vypíná pojistkovou skříň. Což džin neumí. Ale co si teda zač? Jako neběhá úplně zrovna pomalu. Hej, už to bude. A, už. Dělej. Hej, pojď sem! Hej! A kam je teď? Kam šel? Co je? 1 hour later. Hej, p***o, jsem selek! No, teď běháš, viď, p***o, vole. Měj se.
V raid nejsi. Je to tady. Dobrý, budem tvrdit, že to je poltergeist. Nevím. Nemám tušení. Není možný tohle! To nemohl být Mylink, teď jsem to slyšel, kurva. Prosím, ať je to Revenant. Tady odsuď a byl hodně pomalej, že by to byl Revenant. Ty vole, hovno. What? On začal útok, když jsem nebyl vevnitř. Jsi někde tady, viď? Jo, je to Revenant. Ty s**chva. Jo, tohle byla dobrá hra. No jo, o tom jsou ty challenge, o štěstí, o ničem jiným. Prostě když dostanete Revenanta, Táje, Diogena, nebo... No, tuto Táje ještě tolik ne, ale třeba právě... Revenant, Deogen, to jsou tak jednoduchý duchačkovi. No, neuvěřitelný, jedem. Trochu nám tu prší. OK, šel z téhle strany. To je zajímavý, ale já bych si docela rád rozsvítil. Takže musím mít zase na pojistkovou skříň. Já nevím, kolik reálně tady ta pojistková skříň může mít spawn pozic. Já vím jenom o třech, takže doufám, že to bude v tom třetím. No hurá. A máme světlo. Trochu zrychluje. Okej, oba ke to není. To je OK, vím plný hovno, zkusíme jinou hru. Můžem si tipnout? Ne, nemůžem. Můžem si tipnout. Můžem si tipnout. Já chci prostě to mít rychle za sebou a reálně, než tady hledat jeho místnost a různý p***y zkoušet. Je jednodušší zapnout jinou hru, dostat Deogena a vyhrát. A komu to dáme? No. Deogen, ne. Ale poltergeista. For fun. Tyba, kdybych to typnul, to bych zabil. Let's go! To čo bylo? Tak to jsem nečekal. Teda, no, takže to byl jasný poltergeist, poznáte to tak, že... Já nevím, reálně, tam jak hodil s tím předmětem, který byl od něj hrozně daleko a byl to docela silný hod, tak jsem si hned říkal, ty máš poltergeist, ale... Ty já nemyslel jsem to vážně, no. Tak to byla výzva od vývojářů. Doufám, že se vám líbila. A doufám, že se vám líbilo i tohle video. A pokud chcete, abych hrál každý týden tyhle výzvy, tak můžete mi to napsat do komentářů. Díky a mějte se hezky. Tak čus.